spadne, to nespadne. Jo, můj kotel, vole. Pál je kráva. Musíte to tam ponořit. Jo, smaží se. Ty vole, KFC. Ty krávo. To ono, vole. To jsme přesně čekali tady to, ty vole. To jsme čekali. Ty vole, Kuwait. Ropný pole, vole. Paráda. Kuwait, oši. Ale je to nasolený, já nevím. Musíme to přikrej? Ne, to ne, to není třeba. Hele, a teď je to hotový, ne už? Počkej. Ne, nech to tam, nech to ponořený. To budeš rádlo, jak nebylo. Podle mě to bude stát za hovno, ale nevadí. Za tu prdel to stálo. 10 litrů, vole, dostal. Já zatím cítím se kýže. To vole je, vole. Oši, tohleto video vám pošlu až za 15 let, to budete koukat. Já myslím, že tam dáme to druhý. To bude takový žrádlo. To bude takový žrádlo. Ty to jede jako vado, ty vole. Už někdo umyje ten kotel, vole. Tu nebude potřeba umývat, vole. Podívej se, to je čistý, vole. Ne, Kabík to bude umývat. Já to byl minule. Mrdat. Ty musíš, vole, autora, vole. Oši, to se, ještě jsem nenahrával. Ne? Hele, ještě tam něco máš na tom háku, nebo už se to jako... Hlavně ten volej nesmíme vylejt, jo? To bude křipavý. To bude křipavý. Jak dlouho to má být? Co dělá pláca, chrápe? 15 minut.